Já vás zdravím. Tak jsem slíbila, že si ukážeme několik dechů na klidnění, na nervy. A tenhle dech je jedna z verzí Sitali Pranayam, kdy dýcháme přes jazyk. Takže po každý, když dýcháme přes jazyk, když se nadechujeme přes jazyk, tak ochlazujeme ten organismus, a to jak na fyzický, mentální, emocionální úrovni. A vlastně všech možných energetických úrovní to lidské tělo má. Je to dobrý na játra. Játra jsou někdy zdrojem zlosti. Takže to opravdu pomáhá v těle vyhrocených situacích. Kdy tam je jakoby hodně toho ohně v těch situacích nebo i v těch emocích. Ještě něco? Já se když tak vzpomenu potom. No a vypadá to takhle. Takže to hluboký nádech a hluboký výdech, ale bez toho, aby tam vznikla nějaký napětí. A já bych třeba dávala pozor na to, jak ten jako vzduch dopadá na ten jazyk, a soustředila se na ten pískot, jako kdyby jsme se soustředili na zvuk svý duše. Tak bylo tohle popsané v nějakých jogových textech, já nevím. A já jsem si pozvala tady odborníka. Čau, já vás zdravím. Pískač. Odborník na tohle dech, on to umí líp než já, hned. Není to úplně jednoduchý pískat dovnitř, ale vlastně nemusíte dělat nic, pískáte úplně stejným způsobem jako ven, nemusíte nic dělat certama nebo způsobem, jenom pískat dovnitř. No, pro mě to je docela výzva. No, tak si to dáme. Tak jo, jdeme takže, na to. Takže si sedněte tak, abyste jako pozvali dovnitř to božství. Takže rovná páteř, otevřený hrudník. A nebo tohle můžete dělat i při chůzi. No a oči můžete mít zavřený nebo otevřený. Zavřený jsou lepší, protože se víc soustředíme. A dáme si několik, možná minut, několik dechů. Takže výdech a začneme tím nádechem. Hezky do břicha. Plnej dech. Uvolněnej dech. Každý ve svém vlastním rytmu. Tak a na konci tohohle výdechu zadržíme.
A výdech. Já jsem řekla výdech, myslela jsem nádechu. Zůstaneme na moment v sobě. Ten dech necháme plynout, jak chceme. Mně to přijde fakt transovní a to dělat spolu. Jo, je to dobrý. Jo. Jak to poslouchá ten pískov, má. Já bych to mohla dělat ještě díl. Ale může to tak, jak jsem říkala, 5 nebo kolik. I díl, 11 minut, tak si to užijte. Čau. Čau.